Strana 30, cvičení 2, přečteme si zadání. Napište požadované údaje. Vidím obdelník OPQR a máte vypsat všechny dvojice sousedních stran, všechny dvojice protějších stran, strana, která je rovnoběžná se stranou QR, strany, které jsou kolmé ke straně PQ. Takže jsme na opakovací stránce, tak se pokuste všechny údaje vypsat, no až to budete mít, tak si přerušené video zase puste a podíváme se na řešení. Tak všechno máte vypsáno na papíře, tak se podíváme na to řešení. Tak čím jsme tady měli začít? Všechny dvojice sousedních stran. Tak jdeme kontrolovat dvojice OP a PQ. OP, PQ, sousední strany mají společný vrchol P. PQ a QR, ta, tyto dvě strany jsou společné, mají tady společný vrchol Q. QR a RO, takže tady je dvojice se společným vrcholem a RO a OP. RO, OP, takže další dvojice, máte všechno výborně. Tak, co tam bylo dál? Všechny dvojice protějších stran. Tak, to jsou jenom dvě. OP a QR je jedna dvojice a PQ a RO, druhá dvojice. Podíváme se na třetí. Strana, která je rovnoběžná se stranou QR. Takže to je tato strana a ta strana protější je v obdelníku rovnoběžná. Takže je to strana PO. A jaký byl poslední úkol? Strany, které jsou kolmé ke straně PQ. Tak si najdeme stranu PQ. A sousední strany, a jsou dvě, jsou k ní v obdelníku kolmé, a je to strana OP a RQ. Takže jsme si prošli celé zadání i s řešením, vy jste si to porovnali. No a já jsem jenom rád, že asi máte všechno správně.